Co to tady máme? Hele. Co to je, Marečko, hele? Co to má, mamka? Hele, Marečko, hele, co to máme? Co to je? Hele. Líbí se ti to? Co to dělá? Co to dělá, hele? Co to je? Co to máme? Jo, je to hezký, hele. No ano. Hele. A už je to nahoře. Hele. Už to uteklo. Ježíši, podívej. Co to dělá? Kde to je? No ono to samo takhle jezdí, hele.